Přátelé, krásný den, vítejte u dnešního vlogmasu, pravděpodobně posledního. Jdem se spolu hned nalíčit a já začínám olejíčkem Canet Effect. Samozřejmě je to olejíček, který obsahuje 3 druhy olejů velmi cenných. Olej ze slunečnice, z melounových jader, olejíček švestkový, který je velmi ceněný v péči o pleť. No a samozřejmě jsou tam i další vitamíny, jsou tam ceramidy, je tam skvalán a ten olejček je na zimu prostě úplně super. Já totiž jsem se umyla obličej a říkala jsem si, že se dám rovnou takhle na hydrataci ten olejček a já, když mi takhle něco zbyde, tak si to hezky dám na krk a nebo klidně si můžete uhladit tím i vlasy. Jo, takhle to, co máte zbytek v rukách, tak uhladit vlasy. Škoda každý kapky, která přijde na zmar. Tak, přátelé, my dneska jedeme na L'Oréal Paris Christmas Market. Takže, já si beru tento ikonický make-up True Match In 1R 1C Rose Ivory, protože tenhle odstín v zimě já naprosto miluju a tento make-up je skvělý, dělá krásnou pleť a já teda musím to zaklepat, že mám teď pleť celkem dobrou, ale už vidím to čelo, že zase je takový nějak, že se tam bude asi něco chystat, jo, protože prostě to je vždycky chvíli dobrý a chvíli naprd, takže já si naťupu tento make-up, rozpracujeme ho houbičkou, jinak já bych si mohla dát klidně i to sérum nebo ten úplně matnej, ale ona, tahle ta akce je od 4 do 6, takže je to tak jako v podvečer, takže to není na úplně extrémně matný make-up, jakoby, no ono je to bar, takže asi bych ho mohla mít, ale říkám si, nebudu si dávat úplně prostě extrémně matný make-up, to bych si dala ten Infallible Matte Cover a zároveň se nechci dávat jenom to Nude Plumping Serum, protože to je zase takový jenom lehce sjednocující. Takže tohleto je takový prostě ideální kompromis. Jinak, vy jste mi některý psali pod minulý video, pod minulý vlog, že byste chtěli méně líčení vlastně a víc těch běžných věcí. Přátelé, a že dřív to bylo jinak, nebylo. Já jsem se na to schválně koukala specificky, protože jsem si říkala, to přece není možný, že já bych točila vlogmasy bez líčení a bylo by tam víc třeba pečení než líčení. Takže jsem na to koukala. Loni předloni jsem prošla několik vlogmasů a ty vlogmasy měly třeba 26 minut, 29 minut a z toho 20 minut, 18 minut minimálně prostě bylo líčení. Takže líčení vždycky v těch vlogmasech je prostě největší čas, protože proč jsme na beauty kanále, mě to prostě baví, já to miluju ty produkty, zkoušet, dělat si různý looky. Přiznám se prostě jako mrzí mě na jednu stranu, že některý z vás třeba teda to líčení nebaví, asi mě sledujete kvůli něčemu jinému, já nevím. Ale prostě tady to je hlavně o líčení, já to zbožňuju, takže jako mě to mrzí, ale asi nemůžu sloužit s nějakýma úplně jako soukromějšíma věcma. No, tak jdeme na korektor, tohle Instant Age Eraser od Maybelline, je to 03 odstín light. A tenhle korektor já zbožňuji. Já právě dneska bych chtěla to líčení udělat se svýma takovýma opravdu zase oblíbencema. Víceméně to budou spíš oblíbenci z koncernu L'Oréal Paris, protože ne, že by to video bylo sponzorovaný, to prosím vás není, ale říkala jsem si, že prostě když ta příležitost je, tak vám aspoň ukážu něco dalšího a co chci taky ještě znova použít tuhletu paletku, kterou zbožňuji. Víte co, já si ještě vezmu Instant Age Eraser v odstínu Brightener. A to je ten růžový 05. Já vám nevím, jestli teďko je v nějakém novém obalu, možná že jo, protože tenhle mám nový a tenhle už tady mám díl, tak snad ten Brightener pořád mají. Je to takováhle hodně jako světlonká růžová, takže já to tady ještě takhle naťupu sem, abych to hezky rozjasnila a teď to zapracuju houbičkou. No, co jsem chtěla říct, já prostě co se týká takových těch soukromých jakoby témat a toho pečení, víte co, já jsem to právě psala pod to minulý video, tak já vlastně peču stejný druhy cukroví, letos jsem teda pekla jenom 3, nebo respektive dělala, protože 2 byly nepečený, 1 byl pečený. Možná ještě něco udělám, uvidím, jestli to stihnu, ale já jsem letos opravdu vůbec na to neměla čas, jo. Takže vy jste chtěli pečení, ale já fakt jsem prostě přísahám bohu, neměla tolik času, letos to bylo děsně hektický, my jsme nestihli ani ty výlety, které jsme chtěli, měli jsme to naplánovaný. Jenomže potom přišlo strašně moc pracovních věcí, což jsem samozřejmě strašně ráda, a pracovních akcí, takže prostě to budeme muset stihnout přes Vánoce ty výlety, nebo ne, budeme muset, ale budeme chtít. Takže bude třeba nějaký vlog z toho. No, ale co jsem chtěla říct, já ty recepty prostě dělám furt jako dokola, takže já jsem si říkala právě i, že vás nebude bavit furt dokola, když peču to stejný. A vy jste mi psali, že jo, tak to mě hlavně i jako mě samotnou překvapilo, že by vás to vůbec prostě zajímalo, jo, z tohoto pohledu.
Tak, jdu to zasetovat. L'Oreal True Match Powder odstín 1R, 1C. No, takže uvidíme, co budeme dělat přes Vánoce. Já teda beru tenhle pudr, vidíte, že on je světloučký, ale není bílej. Není bílej, nevím, proč to prostě ta kamera bere tak blbě. Teď možná to vidíte líp. A když tak vás vezmu sebou na nějaký ty vlogy, teda během těch Vánoc, nebo prostě po novém roce, uvidíme, co a jak půjde, hlavně taky, aby jsme byli zdraví. Chtěli bychom udělat zase nějaký výlety, samozřejmě výšlapy, na Javořici, na Kleť, na tu Kraví horu nevím, to jezdíme každý rok, ale ono je to vlastně až v Novohradských horách. A je to od nás celkem daleko, takže a je to tam furt vlastně stejný, takže jako nevím, ne, že by teda na Kleti a na Javořici bylo něco jiného, ale tak to je trošku blíž, takže přemýšlíme, že možná letos uděláme to trošku jinak a pojedeme nějaký jiný výlety. Já jdu na obočí, tohle je Express Brow od Maybelline, je to odstín Deep Brown, tahle ta mikrotuška je úplně fantastická a já to jenom tak jako lehce dovybarvím to obočí, nebudu zase dělat nic velkého, hlavně já to potřebuji rychle, protože já na všechno, na to oblíknout se, zbalit se věci, připravit si kabelku, nalíčit se, naštěstí už jsem si udělala culík, protože to bych nic jiného nestihla. Jsem měla 30 asi minut. No, takže to teda je docela presko, když u toho, no vidíte, teď jsem se tady čárla, mám takhle povídat. Já jsem se tam připravila takový šaty třpitivý, protože jsem si říkala, že by to mohlo být hezký. Se sakem a s vysokýma kozačkama, ale taky jsem to nestihla ještě nějak úplně pořádně vyzkoušet, jo, de facto, takže je to takový jakože dneska to bude celý improvizace. Tahle ta tuška podle mě je nejlepší tuška na obočí z drogerky, opravdu je skvělá. No a já si vezmu tedy i gel na obočí od Maybelline a tohle je Brow Fast Sculpt. Oni mají spoustu těchto gelů, jednak zabarvený a jednak tenhle ten průhledný. Jdeme na bronzer. A já jsem si říkala, že dneska vezmu tento City Bronzer od Maybelline 150 Light Warm. Je to úplně úžasný bronzer, který ale pozor, prakticky je spíše neutrální až studený. Já vůbec nevím, co v té Maybelline dělali, když tvořili tyhle bronzery, že ty odstíny jsou prostě obrácně. Já jsem to říkala už kdysi dávno, když tyhle bronzery vyšly, protože oni jsou na trhu už několik let. A říkala jsem, normálně ten Light Cool je teplejší a žlutější než ten Light Warm, který je takový, vidíte, skoro až jako do hnědo-růžová. Fakt moc pěkná barva. Takže kdo jste studený bledulé, neberte si ten Light Cool, ale vemte si Light Warm, protože je studenější než ten Cool. Tak a teďko jdeme na tvářenku a já prostě musím vzít tuhle. To je Fit Me tvářenka 25 Pink od Maybelline. Krásný studený růžovoučkej odstín. Taky jste ho už viděli u mě a já si beru D54, naberu a teďko jedu takhle nahoru. Já tu tvářenku nanáším teďko vejš. Vejš radíme. Jo, takže až takhle v podstatě tam, kam jsme dříve dávali rozjasňovač, tak klidně dneska můžeme dát tvářenku a takhle si sjedu i tím bronzerem tvářenkou v podstatě na to oko, aby se to tak jako propojilo, jo? To znamená, tou tvářenkou můžete klidně až zajet takto na spánky, na vnější část oka, i tím bronzerem, jak říkám, jo? Až takhle v podstatě, když naberete tu tvářenku, tak tyhle ty další štětiny se můžou dotýkat takhle spodní hranice oka. Miluju tuhletu tvářenku, protože se dá vrstvit. Ona opravdu je krásně světloučka. Samozřejmě dáme si i rozjasňováč. A tady já nemůžu sáhnout po něčem jiným než po Iconic Glow. Samozřejmě zase od L'Oreal Paris. On je studený, světloučkej, růžový odlesky, prostě fantastický, jo? Takže já si dám takhle. Ta pleťovka vypadá fenomenálně. Přátelé, není čas na hrdinství, jdeme na oči. Takže Ultimate Vintage Jean Baby, tohle je nová paletka od NYXu a tahle ta paletka má opravdu fantastický odstín. Jo, hele, jak se mi hodí ty nechty zmrzlý k tomu dneska. Já jsem si dělala včera nechty. Nemohla jsem se furt rozhodnout, co si dám, takže nakonec dopadly takhle. Beru si bílou a tu dám přímo takhle pod obočí a úplně jenom do vnitřního koutku. Poněvadž já sama o sobě jsem tak bílá, že klidně tohle to si můžu dovolit a není to na mě jako pěst na oko. A teď si vezmu tento odstín přechodový a ten jenom takhle hodím do ohybovíčka. A taky na spodní linku. Já budu dneska ty oči stínovat hlavně tuškou, takže
Nepotřebuji nějaký velký stínování, ale vezmu si tuhle tu středně hnědou a trošičku tady udělám jenom ještě takhle základ na té spodní lince. Ta paletka je tak krásná a studená, že prostě to je naprostá bomba. Hele, na horní víčko já bych měla chuť skoro vzít trošičku tady tohoto stínu, ale jenom tak jako lehce. Takhle to trošku poťupat. Ježíš, ale to je krásný. Ty bláho, to je nádherný stín, podívejte se na něj. No ten je teda boží. To je absolutní fantazie, ten odstín, koukejte se na to. Ten je nádherný. Teď konc, ovšem, ale jsem si říkala, že bychom si vzali tuhle tu krásnou tuštičku, tady s tím kartáčkem na boty. A tohle je Epic Smoke Liner od značky NYX. Tato šedá je odstín Slate Smoke. Já udělám linku na horní víčku, na spodním, klidně tou širší hranou, to vůbec nevadí. A teď si ale vemu rychle tuškový štětec, se kterým jsem nanášela stíny. Rozmažu to do kouřiva. Koukejte, jak už se to krásně rýsuje, můžete tušku vždycky přidat, rozmazat. No, ale já vás s tím nechci unavovat, takže rovnou sahám po Epic Smoke Liner, ale po černý. A toto je odstín Black Smoke. A tu černou já budu ale soustředit víceméně jenom v té vnější části oka. A rozmažu to. Mně připadá, že se mi to úplně fantasticky hodí k duhovce. Ono to teďko vypadá všelijak to líčení, jo? Říkáte si, mám to trošku jako Kleopatra. Turca. My to ještě doladíme, protože ty ocásky tady vyblendíme takhle směrem dovnitř. Fallible Grip Precision Felt Tip Liner. Já si udělám linku, ale jenom takhle, jakoby ven. Jo, takovýhle malý ocásek, tady taky. Vidíte, že ono to je tak jako odskákaný, ta linka. A je to proto, že mě už tam krčí kůže, takže já potom musím takhle si to chytit. Toto jsem si předkreslila, vybarvit a dokreslit. Takže takhle máme linečky a teď ještě jdeme na vnitřní vodní linku. Infallible Gel Automatic Liner. Je to odstín 010 Bright Nude. A já udělám do vnitřní linky. Já jsem dolepila vnější koutky řas Ardell Texturize 581 a teďko jdu na řesenku. Mám tady vyndanou tuhletu Maybelline Surreal Mascaru, takže vůbec to nebudu řešit. A já to jenom takhle lehou lince. No, sjednotím, podívejte se, tohle se přesně děje, když člověk pospíchá a vyloženě toto nepotřebuje. Přátelé, jdeme na rty a já jsem si objednala dvě takhle tušky na rty od NYXu. Jedna, která zbožňu, tu už jsem měla i dřív, tuhle tu Nude Beige. Vykonturuju rty. Já chci dneska udělat tak jako do hněda trošičku. Já vezmu ještě tuhle tu Brown. To je tedy hnědá konturka. A ještě to lehce objedu, takhle jako zevnějšku, aby ta linka dostala takový ombré efekt. No a teďko, přátelé, mám tady dvě rtěnečky od NYXu, který jsem se taky objednala a který jsem dříve nosívala. Summer Love. Takováhle světlonká nutka. Jo, ta je teda hodně světlá, ale ne, že by byla špatná, to určitě ne. Tady mám odstín Rhea a to je teda takováhle jakoby do hněda trošku, ale se nebude teplá, pojďte. Já je asi pomíchám, ale jako není to blbý ty hnědý rty, co říkáte? Vůbec to není zlý. Já vemu ještě trošku tý Summer Love a malinko to tady takhle propojím. A ještě mám tu naší konturku a takhle to lehce objedu. A k těmhle světlé rtěnka je prostě potřeba mít naší konturku, jo? Já mám takový pocit, že máme hotovo a jsou přesně 2 hodiny, takže už jsem teďko měla vyrážet, jo? Takže takhle vypadá můj look. Já jsem nadšená, je to takový hodně studený, jdu se rychle oblíknout. Přátelé, já jsem prostě v tom tlaku nenašla rychlejc nic vhodnějšího, takže beru tyhle ty mini šaty z té Heidi kolekce, podívejte se, ale jak se nádherně třpitěj. Z Lidlu tu už mám, já nevím kolik let to je, možná 7. No a hodím na to sako, takhle pásek, vysoký kozačky a já si myslím, že na vánoční v podstatě večírek se to celkem hodí, co říkáte. Hrad je sladěnej, taky černošedej a má kostkovaný kalhoty, černý svetřík. Já si myslím, že to ladí docela pěkně. Já si myslím, že to super. Jo, je to super. My už jsme na cestě, já vám jdu ukázat make-up na světle, protože dneska je nádherně opravdu a na rozdíl od minulého týdne, kdy jsme jeli na to bruslení. Je pravda, že to jsme jeli možná trošičku díl, tak ale byla úplná tma, tak dneska to líčení krásně vidíte, si myslím. A hele, já bych řekla, že je super. Já vám ještě ukážu tu rtěnku Summer Love, takhle
na světle, protože ona je opravdu hodně zajímavá s tou tmavší konturkou a musím říct, že se mi to opravdu líbí, protože je to takový nude úplně jak ty tváře, tak ty rty a zároveň i neutrální oči, ale nevím, přijde mi to líčení takový sexy. Možná, že mám vlčí mlhu, nejsem si jistá, dejte mi vědět dole. Taková opravdu jako hnědo-béžová, strašně zajímavý, krásný odstín, ale světloučkej teda. A fakt perfektní krémová rtěnka. Já už běžím, Praha je úplně zacpaná. Šílenost a tady teda taky spousta lidí, takže přijdu teda trochu díl, ale ono je to jedno, ono je to prostě Christmas market, takže to tam člověk nemusí být snad úplně přesně na čas. Nejdřív bych vás chtěla přivítat úplně z celého srdce, bych začala mixou a takhle se postupně přesuneme ke garniéru, těch značek je 6. Pojďte se se mnou podívat na L'Oréal Christmas Market, který se konal na Praze 1 v Moon Clubu. Tady už vidíte interiér tohoto klubu a musím říct, že to bylo naprosto nádherné. Mě teda hodně zaujal i ten visící stromeček uprostřed. Byla tam nádherná vánoční výzdoba a samozřejmě také skvělá vánoční atmosféra a spousta mini dárečků, jak kosmetických, tak sladkých, které jsme si mohli vybrat na památku. My jsme si celou akci moc užili, bylo to opravdu skvělý. Moc děkujeme L'Oréal Paris za pozvání a všem za super pokec. To bylo fakt úplně super. Zůstali jsme tam prakticky poslední. Už jsme si říkali, že to je trapný, ale tak jako my, jak se mi jdeme 2 hodiny, že jo, tak se to prostě chceme užít, ale bylo to strašně super, ráda jsem všechny viděla. I jsem se tam seznámila, takže moc zdravím holky, se kterými jsme skvěle pokecali, má auto a bylo to super. Právě tam jako to severní moře se vyznačuje tím, že tam je hodně nestálý to počasí a vlny prej. Přátelé, už jsme doma a musím teda říct, že to bylo opravdu super. Jsem úplně nadšená z toho, jaký to tam bylo. Zase jsme pokecali, já jsem vždycky strašně ráda za pozvání na tyhle ty akce, protože popovídat si s lidma ze stejného oboru nebo se zástupci firem je naprosto fantastický a hlavně už ta vánoční pohoda se do těchto akcí promítá a bylo to fakt moc super. Jinak ty prostory toho Moon Clubu jsou opravdu nádherný. Já jsem tam byla poprvý a moc se mi tam líbilo. Co jsem vám ještě teda chtěla říct, jo, takhle nakonec, jednak já vám tady ukážu, nám totiž přišlo takový teploučký povlečení, já jsem objednávala s bonami, takový tmavě zelený právě a ještě přišel jeden jelínek, hele, takže prostě já vím, je to trapný, ale jak musím vám to ukázat. Já totiž jsem objednala na tom bonami tyhle ty cozy soft Christmas tree prostě povlečení, jo? Víte, takhle já to nebudu celý zvolat, ale je to právě takhle krásně jako semišový, sametový teploučký, protože přece jenom starý barák, takže my tady máme zimu. Ale koukněte se, nebo jako zimu tady nemáme, protože to píme, ale samozřejmě z těch zdí, které jsou kamenný, tak jde zima. Přece jenom koukněte se, jak to krásně vypadá povlečení. Strašně se mi to líbí. Úplně prostě vánoční. No a tadyhle, jak máme stromeček, tak máme zlatý jelínky, ale pozor, do naší rodiny 12 jelínků přibyl tento zlatý jelínek. Takže máme stříbrnýho tady, takovýhleho většího a o trošičku menšího zlatýho s bonami teda. Ale ten je krásný, takový těžší, fakt jako moc pěkný. No a tady jsme si ještě mohli vybrat nějaký právě takový dárečky a maličkosti na tom eventu. Takže jsme si každý s Mírou vzali jednu kouli tadyhle a jednoho takhle perníčka a sněhuláčka. Jo a ještě jsem si tady vzala vlastně lak, tenhle ten se mi strašně líbil, takovej studenej, zelenej. Jak se jmenuje tenhle ta barva? Sage green. Jo, tenhle ten sage green. Co jsem vám chtěla říct? Tak je to, že se mi strašně líbí ta rtěnka, ale kam já jsem si ji dala, hele, tady asi jo, mám ji tadyhle, počkejte, já jsem si to právě přinesla. Ta rtěnka je fakt krásná, Summer Love od NYXu, tahleta round lipstick, je taková ta klasická, objednávala jsem si je 2007 z Cherry Culture, ještě z Ameriky, když tady nebyly.
Ona je taková, jako myslím si, že na hodně lidí bude až korektorová, jo? Je to taková ta barva, která se nosila dřív. Já jsem se uměla ještě tenhle lesk, protože jsem si říkala, že možná si ho přetřu přes turtěnku a je to Maybelline Lifter Gloss 003 odstín Moon. Oni mají teďko nový Plumpit, myslím si, že se to jmenuje. Nový tyhle ty lesky Maybelline, takže já doufám, že budou brzo i u nás. Jo, to je zahřátý z toho auta. Si dám trošku toho lesku. Zbožňuji oficiálně tuto paletku. To je můj naprostej favorit. Hele, já prostě ji miluju. Studený, neutrály, plus k tomu takový šedomodrý, šedofialový. Prostě, jestli na ní natrefíte, tak si ji fakt pořiďte. Tahle paletka na zimu je úplně božská. A tenhle ten stín je tak krásný. Fakt jako nádherný. To je prostě naprostá krása. Celkově ta paletka má fakt nádherný tóny. Třeba tenhle ten bílej, ten je neskutečně pigmentovaný. Ten tak odráží světlo, jo. To je prostě úplně čerstvě padlej sníh. Prostě úplně božní, bo tahle ta modrá, víte co, vám to ještě ukážu. Tuhle tu modrou a tuhle tu stříbrnou, protože mě připadají taky úplně boží. Hele, prostě ta paletka je krásná. Svěnila jsem se tady stůl. Ale to nevadí, protože z tohohle jsem nadšená. No, tak přátelé, to je pro dnešní vlog asi všechno. A já si jdu udělat ještě nějaký dobrý kafíčko, nějakou sladkou tečku. Jdu si umýt vlasy, protože to jsem si právě musela dát takhle do culíku, jelikož už mám třetí den vlasy neumytý a musím si to umýt. A kočička! Ahoj, Bekinku! Má špinavý nožičky. Ježiši, ona má špinavý nožičky. Nemá, viď. No, co jsi tady dělala, co jsme byli na večírku? Já samozřejmě budu ráda za všechny ohlasy, já nevím, odběry, lajky, nikoho nenutím, ale udělá to radost. Nevím, jestli se ještě uvidíme do štědrýho dne, já předpokládám, že možná jo, ale nejsem si jistá, protože zároveň teďko má každý hodně prostě práce a mám takový pocit, že nestíháte ani teďko, už ten poslední týden, koukáte na videa. Tak možná se koukáte třeba už přes svátky nebo tak. Já vám každopádně přeju nádherný, pohodový Vánoce, hlavně bez stresu. Nakupte si zásobu Baileys, protože to vám udělá vždycky dobře na nervy. Aspoň mě, teda já ho zbožňu. A vždycky si dám panáčka na večer. Určitě se ale uvidíme přes svátky na Instagramu. Takže vám děkuju za zhlédnutí. Budu se těšit u dalšího videa. Užívejte krásný svátky. A Bekýsku, ty si jdeš už hajnout. Mějte se krásně. Pa!